Dobrý podvečer, milé dámy a pánové, nebo možná spíše už večer. Vítejte u dalšího z řady webinářů projektu SIPO, které připravujeme v Národním pedagogickém institutu. Dnes se zaměříme na cizí jazyky, konkrétně němčinu, ale připravujeme mnoho webinářů k dalším cizím jazykům, francouzštině, angličtině, španělštině, ruštině i italštině. Dnes se ale scházíme u webináře nazvaného Hrajeme si s němčinou. Jeho autorkou a lektorkou je paní doktorka Jana Nálepová, kterou tady srdečně vítám. Dobrý den, paní Nálepová, děkujeme, že jste si udělala čas. Já ještě než vám definitivně předám slovo, tak si dovolím několik málo slov a informací o vás. Vy jste vystudovala učitelství, pedagogiku a školní management na Univerzitě Palackého v Olomouci. Učila jste na středních odborných školách, kde jste měla na starosti mimo jiné odborné praxe. V současnosti vyučujete didaktiku cizích jazyků na Slezské univerzitě v Opavě a věnujete se studentům absolvujícím pedagogické a odborné praxe. Jste lektorkou německé didaktiky v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, hodnotitelkou učebnic němčiny a také spolupracovnicí Cermatu při tvorbě a ověřování materiálů pro nové maturity z německého jazyka. Zabýváte se problematikou intuitivního vyučování a ranou výukou jazyka a vedete také didaktický seminář na univerzitě ve Würzburgu. Dnes se ale budeme věnovat hraní s němčinou. Já jsem si četla ještě před začátkem anotaci a přečetla jsem si, že heslem doby je gamifikace nebo gamifikace, termín gamifikace. Tak já, když slyším gamifikace, tak si automaticky představím svoje děti s nějakým zařízením v ruce nebo před obličejem, jak hrají, ale to asi nebude v případě výuky jazyka a vzdělávání ten případ. Ne, to samozřejmě není. My nechceme posadit děti ještě více před počítače nebo před tablety a podobně, ale cílem tady těchto aktivit je využít právě to, co děti na tom baví, to znamená to napětí, možnost vžít se do role někoho jiného, hledat nějaké poklady, řešení, hledat i svoje cesty a ne sami, ale hlavně tam je i důležitá ta spolupráce, že to většinou probíhá v nějakém týmu. Ale ta inspirace na tvoření těchto her je určitě právě v těch počítačových hrách, takže žáci mohou převzít různých avatarů nebo nějakých historických postav a podobně. Jednu takovou hru vám nakonec představím, ve které jsme se snažili zkombinovat interaktivní prvky, to znamená to, že žáci mohou použít počítač, tablet nebo co mají po ruce, ale také být kreativní, vyhledávat informace, přemýšlet, hledat, kde najdou pomoc při řešení tady těchto her. Takže něco to je z té gamifikace, ale není to zcela zdaleka, jako prostě sedněte si k počítači a hrajte si. To bychom moc tady nechtěli. Tak to je skvělé. Já moc děkuju za osvětlení. Nebudu už dále zdržovat. Předávám vám slovo, paní doktorko, a všem přeji příjemný poslech. Tak já děkuji moc za přijetí a uvítání, a protože bych ráda, kdybyste se taky nějakým způsobem zapojili, tak jsem si pro vás na úvod připravila jako aktivitu, která využívá aplikaci Mentimeter, a poprosila bych vás, abyste napsali tři pojmy, které se vám vybaví, když slyšíte slovo hra. A už to funguje skvěle, které vidíte v chatu anebo na obrazovce. Tak už se nám to krásně tvoří. Hezké, nezlobit, ano, kdo si hraje, nezlobí, výborně. Tak je to takhle hezky kombinované česko-německy, jak asi ten seminář dneska bude, takže u toho zůstaneme. Ale největší písmo zatím má zábava. On je to tady potom ještě v synonymech, jako kdyby jako špás, tady vidím pod tím ještě radost, motivace, soutěživost, odpočinek, aktivita, spolupráce. Krásně se nám to vybaruje. Dobře, takže já vám moc poděkuju, to se nám hezky, ještě to necháme chvilku běžet. A v podstatě jste mi odpověděli.
věděli na tu otázku, kterou já teď se budu snažit ještě tedy podložit nějakými vědeckými argumenty na začátek, protože tohle jsme všichni asi tušili, že to tak je, protože když pozorujeme naše žáky při výuce, při těch hrách, tak to vidíme, že je to baví, že jsou soutěživí, že mají pocit, že se neučí, ale že si hrajou, ale přitom se velice nebo hodně věcí naučí. Ale současné výzkumy neurodidaktiky potvrzují, že to je tedy nejenom ta zábava, která z toho plyne, ale také výzkumy potvrzují, že to tak je, že tedy žáčky to motivuje a za chvilku si řekneme tedy, proč tomu je tak je. Já bych tedy vám ještě stručně řekla, čemu se budu věnovat, nebo co bych tedy chtěla dneska stihnout. A tedy po tom úvodu, který už máme za sebou, Mentimeter s pomocí tedy World Walker, proč tedy si hrát a učit se při tom. Povíme se, jak teda se dají moderněji nebo jinak použít klasické hry, protože většinou, když mě teda aspoň napadlo, když jsem ten seminář připravovala, tak jako první mě napadly takové ty klasiky, jako je Memory, nebo je tady Pexeso, Bingo, Domino a poslední. Ale současně také ty novější, a to je právě ten pojem gamification. Já jsem se dočetla dokonce, že německé slovo proto je spielification, což mi teda připadá už strašlivé. Tak to já už nejsem příznivec z angličtiny v němčině, ale to už je mi ta gamification milejší teda. Chtěla bych vám říct, teda, jak můžeme některé hry si vytvořit pomocí internetu, protože proč pracně vyrábět něco, co už můžeme si stáhnout někde. Ale naopak zase, jak si je můžeme jednoduše i vytvořit sami. A ráda bych vám teda představila jeden takový malý projekt, kde jsme s kolegy němi vytvořili takovou unikovou hru a nejenom, že vám ji představím, ale ukážu vám, kde byste si ji i mohli najít a případně ještě další jiné materiály. Tak jak teď tedy trochu teorie nebude jí moc, nebojte se. Tedy neurodidaktické výzkumy zjišťují, že když přijde do mozku nová informace, tak se nejdříve ten mozek a jeho jedna část, limbický systém, rozmyslí, jestli ta informace je pro mozek, pro nás, relevantní nebo nová, jestli je zajímavá, jestli nám k něčemu bude. A pokud ten limbický systém řekne ano, tak informace je uložena. Ten limbický systém má tady takovou roli nějakého vrátného, který pustí zajímavé dál a to méně zajímavé vrátí zpátky. Ty tebe nechcu, ty běž pryč. Žák si tedy prostě tuto informaci nezapamatuje. Takže z toho vyplývá, že ta nová informace by měla být nová, ale na druhé straně taky trochu známá. Aby to nebylo úplně něco úplně nového, co by toho žáka nebo toho, kdo se učí, úplně odzbrojilo a němčina to má takový slovíčko überfordert, teď mě napadá české, že je přehlcen tou informací, dejme tomu. Ta informace by měla nějak být zajímavá, zábavná, vzbudit zvědavost, protože všichni jsme zvědaví, děti obzvlášť, ale i dospělí. Měla by také mít nějaký vztah k finnímu životu nebo vůbec pro nás nějak mít nějaký význam, protože to, co mám pocit, že nebudu nikdy potřebovat, tak to se mi moc učit nechce, nebo tomu mozku se to nechce pamatovat. Mělo by to být tady i napínavé nebo veselé. Takže z toho tedy vyplývá, že ta nová informace, která není relevantní, ten limbický systém ji odsune a z toho nám vznikne stres, protože my se chceme něco naučit, nebo se musíme, nedej bože, něco naučit a ten limbický systém to nepovolí a z toho tady máme nervy. Takže to je stručně, se mi to nechce posunout, já nevím proč. Tedy já jsem použila s dovolením autorky kousek prezentace, která to moc hezky znázorňuje a která říká,
že jak se říká v němčině, tedy je, že to potom tomu žákovi jde jedním uchem tam a druhým ven. Ta informace přijde, ale žák si nebo ten posluchač si ji nějak nezapamatuje. Tady tady je její obrázek toho limbického systému. Já vás nebudu zatěžovat těmi odbornými pojmy, ale myslím, že to pěkně nám ukazuje, jak ten limbický systém funguje. Takže to jsou tedy důvody, proč hry ve výuce, a to, co jste vy na ten úvod vložili, tak to všechno tedy nám říká toto. Vyplývá, že hra žáky motivuje, protože je pro ně zajímavá, baví je to. Ve hrách většinou využíváme spolupráce, což je velmi důležité, protože v životě a v práci vždycky budeme pracovat s někým a nejenom sami. Já jsem teď tady vám dala obrázek z jedné své hodiny, kdy jsme použili úplně obyčejné domino. Vidíte, že nejenom děti si rádi hrají, ale i ti starší. A domino, které vám za chvilku ukáže, je jednu aplikaci, na kterou jsem já taky na to použila. A to je tedy na obě tyto aplikace, nebo na tyto hry Domino i Memory, tedy Texeso, se dá použít tato aplikace. Vy ji potom najdete i odkaz na ní potom dole na závěr ve zdrojích, které jsou na konci uvedeny. Takže tady velice jednoduše si člověk vypíše ty slovíčka. Já jsem zrovna měla takové téma Berufsausbildung, takže se vypíše jednotlivá slovíčka, klikne se na vytvořit karty bingo nebo pexeso nebo podobně. Takže velice jednoduše se to dá vytvořit a jak říkám, látka, kterou žáci, nebo v tomto případě to byli studenti, kterou se mají naučit nebo spíš procvičit. To je možná taky ještě důležité říct, že při těch hrách bychom neměli předkládat žákům nějakou novou látku, něco, co neznají. Je to jeden z těch prvků, že by to mělo být něco známého, ale trošku něčím jiným známého, protože když by museli hledat příliš mnoho informací k té hře někde jinde, tak by to nebylo tak vhodné. Takže slovíčka, které, nebo věci, které jsou známé, by si vlastně pomocí těchto her procvičují. Tady máte ukázku z jednoho pracovního listu učebnice. Výborným zdrojem pro tedy různé hry jsou webové stránky nakladatelství. Tady toto je zrovna taková jsou kartičky pro Pexeso z nakladatelství Huber, kde nám vyšla knížka Super pro druhý cizí jazyk. A kombinuje tady obrázky a slovíčky, jinak se to dá hrát tedy ve skupinkách jako Pexeso, ale my jsme si to studenty zahráli jako živé Pexeso. To se velice těm dospělým líbilo, takže doporučuji. Funguje to prostě tak, že každý žák si vytáhne jednu kartičku. My jsme tady hledali konokace. Konokace to znamená slovíčka, která k sobě patří. A to jsou tady žáci, kteří hrají a na druhé straně stojí dva nebo studenti, kteří mezi sebou soutěží a mají soutěží o to, kdo dříve získá větší počet kartiček. Takže oni mi je na konci ukázali, ale ve skutečnosti, když oslovím, nebo ten hráč, který soutěžící vyvolá třeba Pavlu a Zdenka a řekne, a ti mají teda říct, jaké mají slovo, a pokud to je, že slovo se k sobě patří, tak má bod, když ne, tak hraje ten další a tak dále. Já jsem měla trošku obavy, že tady v tomto malém počtu studentů to nepůjde, ale docela to fungovalo i tak, protože to nebylo úplně lehké a tím pádem jako kdyby by to bylo moc lehká ta slovní zásoba, tak by to asi tak neklaplo. Ale dá se to dělat i ve větší skupině, když si uvědomíte plocha, jak se sama, dejme tomu 6x6 kartiček, takže 36 žáků, ale to by trvalo asi hodně dlouho. Tohle bylo tak 5 minut a tuto hru teda ráda zařazili na začátku hodiny, že si procvičíme hry,
nebo hry, formou hry teda procvičíme slovní zásobu nebo látku z minulé hodiny. Takže to je úplně takový ten ideální. Nebo naopak, druhá možnost je na konci hodiny, když chceme něco zopakovat, co jsme v té hodině probrali, a byla nám náhodou chvilka času. Pak jsem našla ještě odkaz na zajímavé aplikace na stránkách RVP. Já vím, že většinou, když slyšíme RVP, tak to slovo nemáme moc rádi, ale já bych tedy ráda tak tímto způsobem upozornila na metodický portál RVP, kde najdete spoustu zajímavých článků a mimo jiné tedy i třeba popis různých aplikací, které se dají použít, a je to opravdu udělané velice přehledně a velice pěkně. Takže i v českých zdrojích se dá dobře pátrat. Právě tam jsem si vzpomněla na hru, kterou jsem kdysi dávno používala, nebo tedy aplikaci, která mě překvapilo, že ještě pořád funguje a naopak se trošku rozrostla, kde si můžete velice jednoduše vytvořit různé křížovky, pucle, bludiště a podobně. Funguje to opravdu jednoduše. Já jsem tady němčinář, angličtinu mám takovou tu začátečnickou nebo takovou A2, ale tohle jsem zvlákla i v té angličtině. Bohužel tedy hodně těch aplikací je pouze v angličtině, ale říkám, tohle je opravdu uživatelsky natolik jednoduché, že se to dá hezky zvládnout. Je to otázka opravdu několika kliků, kde si vypíšete slovíčka, které tam chcete mít, a ten program vám z toho udělá různé texty, tedy různé křížovky, méně nebo více či méně vhodné, je třeba to tedy vyzkoušet. Samozřejmě tato aplikace nebo ten tool je zdarma, takže nic to nebrání tomu, abyste ho taky zkusili využít. Tak to nějak to funguje, kdy tady je hra, která se jmenuje Zůsel, kdy napíšete, a tak to podobně tedy funguje i ta předchozí aplikace nebo ten tool, kdy napíšete název té hry, teda zadání, to znamená, co mají hledat, a tady vidíte dole v tom slovíčku, v tom okénku Werte, že mají se tedy v tomto případě názvy barev, a ten program sám to tedy vygeneruje. Tady prostě, když tom, co to vypíšete, máte to tady hezky, že to má být bez čárek, tak jak to vidíte, pak kliknete na Zuchsel generieren a máte to vytvořeno. Můžete použít i spoustu aplikací, které, nebo teda těch pracovních listů, které jsou už hotové. Tady vidíte na pravé straně třeba téma džungle, ještě mi nenapadá český výraz, luštěniny, ovoce, povolání a tak dále. Takže pokud nemáte čas něco tvořit, třeba se vám zrovna trefí autoři tím, že už to máte vytvořené některé ty hry. Velice zajímavé jsou, nebo přínosné jsou i tady didaktizované tooly. Tohle teda není moc hra, ale mě to zaujalo, když jsem na to narazila, že se dá takhle jednoduše pomocí toolu, který je na stránkách Deutsche Welle, si můžete vytvořit tabulky konjugace různých slov, takže to je spíš možná pro nás, pro učitele a moje studenty, ale kromě tady těchto aktivit jsou tam i další hry, takže Deutsche Welle, myslím, že hodně lidí nebo učitelů němčiny zná, protože je to jedna z webových stránek, která nabízí velké množství zajímavých aktivit, tedy kromě toho i jiný her. Moc mi taky líbí aplikace Trimino. Možná vám ten název něco připomíná, a máte pravdu, vycházíte ze slovíčka domino. A princip je stejný, že hledáte, u domina hledáte
jak je v tom obledelníčku, v pravém čtverečku je nějaká informace, ke které hledáte párovou informaci na dalším čtverečku, a tímto systémem tady pracuje i to trimino. Vidíte, že to je poměrně složité, i když se to dá tady vytvořit, že to můžete vytvořit i sami pomocí papíru, pravítka a tušky, ale tady ten program vám to vytvoří, takže stačí si vytvořit, si promyslet ty slovíčka, které chcete použít, a v těch párech. My jsme třeba jednou takhle dělali, že jsme hledali germanizmy v češtině a německá slovíčka, abychom si uvědomili, že některé ty pojmy vlastně známe z běžného života. Takže a bylo to vytvořeno opravdu velice, velice rychle. Víte, že to jsou velice, můžou být i velice složité tvary, ale i úplně jednoduché, jako je trojúhelník. Takže trimino generátor, když si zadáte do nějakého hledače, tak vám to najde, ale tady budete mít zase odkaz v těch odkazech na konci mé prezentace. Při tom procházení těch aplikací jsem narazila na konferenci, která teď zrovna skončila minulý týden, středa, čtvrtek, pátek, tuším, byla DAF web konference, už tady 2023, ale stejně jak podobně jak v roce 2019 jsou oblíbené aplikace nebo ty tooly, nebo oni to nazývají tedy pomůcky, nejlepší online pomůcky, které se ve výuce používají. Je to takové trošku takový, jako těžko se tam orientuje, protože to nejsou jenom aplikace, je to všechno možné. Takže Quizlet, známe stvoření slovíček. Ty Quizlety už jsou k některým učebnicím už hotové. Třeba vím, že zrovna pro učebnice z nakladatelství Hubra, které jsme napsali, tedy ty Quizlety už jsou vytvořené. Kahoot, taky velmi známý. Pokud ho neznáte, vy zeptejte se vašich žáků. Určitě to používají možná v jiných hodinách, protože to je taková hra, tady jsou to online kvízy, které si můžete vytvořit, anebo si můžete stáhnout už vytvořené a tak dále. Tak to jenom tak pro informaci. A kromě toho tedy jsou tady další pomůcky, které se používají. Třeba ten, tady právě vidíte ten trimino generátor, který jsem dneska představila, a další aplikace. Ty najdete také na stránkách takový docela hezký přehled těchto aplikací nebo těch nástrojů najdete na stránkách nakladatelství Klet, k tomu se taky potom ještě jednou vrátíme, kde je i docela podrobný popis, jak s nimi pracovat, takže pokud je ještě neznáte, tak určitě se podívejte na stránku DERDIDAF, kde jsou tyto aplikace nebo ty nástroje všechny představeny a, jak říkám, právě pro jejich využití ve výuce německého jazyka. Když mluvím o nakladatelstvích, které vydávají učebnice němčiny jako cizího jazyka, což jsou u nás asi nejznámější Huber a Klett Verlag a Cornelsen. Ten je u nás trochu méně známý, ale má také zajímavé materiály a také vám ještě během té dnešní prezentace některé představím. Ta stránka konference, pokud jste ji propásli, tak si to někam poznamenejte. Ona se koná každý rok právě v období března a je to zdarma. Je možno se podívat na různá témata, podívat se i třeba na novinky nakladatelství, jsou tam různé webináře a podobně. Je to docela zajímavé, jsou to nabité 3 dny, když se vám zrovna do toho trefí třeba jarní prázdniny, tak je to úplně výhoda, ale myslím si, že se tam dá najít i v odpoledních hodinách spoustu zajímavého a některé věci tam jsou ještě i právě potom jako záznamy z těch některých přednášek a nebo seminářů. Podívejte se tady na stránky DAF Webcon a ta konference třeba právě letos začala právě tématem hry.
že je to téma, které se objevuje i právě tady v tomto. Není to konference tak odborná, jak nějaká vědecká, ale opravdu uživatelská, je určená učitelům němčiny, aby získali přehled o tom, co se děje ve světě. Stejně jak to bylo třeba, jak je třeba International Deutschlehrertagung, které bylo letos v létě ve Vídni, ale ne každý má možnost se této konference zúčastnit, takže tady tato konference nebo veletrh je přístupný každému. Samozřejmě má to své výhody, stejně tak jako dneska, když sedíme takhle před počítačem, bych daleko ráda radši seděla s vámi někde v seminární místnosti a odpovídala na vaše dotazy, ale všechno zlé má i své kladné stránky, takže aspoň zase se můžeme aspoň nějak vidět. Takže tady máme, ještě pro zajímavost, tady plakáty, kdybyste si chtěli vyzdobit učebnu, tady právě těmito plakáty, které jsou z konference a představují různé nástroje. Pokud chcete dát žákům nějakou zajímavou aplikaci do mobilu nebo doporučit, tak třeba zrovna Dandelion, tady to číslo 3, toto je spíš pro malé děti, ale je to moc pěkně udělané, takže i na to se stojí o to podívat. Myslím si, že si s tím pohrajou teda i starší. Já jsem si s tím taky docela hezky vyhrála. A tady vidíte o 2 roky později nejoblíbenější podcasty. Podcasty jsou taky určitě něco zajímavého, zase možná ne úplně do výuky, ale možná jako doporučení žákům, co by se dalo použít. My jsme právě jeden z podcastů nebo z takových krátkých videí použili právě pro naši unikovou hru, kterou vám na konci potom nebo v druhé části představím. Takže tady je druhá část toho plakátu, zase webové stránky třeba různých nakladatelství a různých vůbec webů, které se zabývají němčinou jako cizím jazykem. Tady mám úplně jednoduchý rastr, který mám stále vytištěný na stole a v několika exemplářích a je to tady rastr pro bingo, nebo tady předloha pro bingo a ta se dá použít opravdu na jakékoliv téma, které zrovna probíráte, to asi není nic nového. Mně se hodně osvědčila taková metoda, že nejdříve udělám se studenty nebo žáky takový asociogram k danému tématu. Třeba teď se nám blíží jaro, tak dejme si třeba slovíčko jaro, Frühling, a oni mají napsat na tabuli, tedy společně napíšeme na tabuli, slovíčka, které se nám k tomu vztahují. Musí jich být víc těch slovíček než těch 16 čtverečků, které jsou tady, nebo alespoň těch 16. A po té úvodní části si žáci zapíší do toho rastru ty jednotlivá slova. Do každého čtverečku tady přijde jedno slovíčko a vybraného žáka, nebo já to můžu dělat také jako vyučující, pak poprosím, aby ty jednotlivá slova, které jsou na tabuli, postupně četl a vyvolával je a až ho řekne, tak to slovíčko škrtl, aby ho nepoužil po druhé. A žáci tedy si škrtají stejným způsobem ty čtverečky v té předloze a když mají celou řadu horizontálně, vertikálně nebo diagonálně vedle sebe, tak mají bingo a vyhráli. Vyhraje jeden, hrajeme dál, protože ten pocit toho vítězství, to si chce každý prožít, tak potom tedy necháme hrát tak dlouho, až dokud pokud všichni nemají aspoň jedno bingo. A já to velkou radost, tedy opravdu tady tenhle ten malý úspěch všem. Takže opravdu používejte na číslovky. Našla jsem teď při tom, jak jsem hledala na webu, i třeba na telefonní čísla, na všechno možné. Takže jednoduchá hra, která se dá použít. A nebojte se zapojit žáky, ať si vymyslí sami
témata, nebo ať si připraví ty kartičky, které, s kterými potom budou pracovat a které budou potom číst, a tak, aby jste je zaměstnali, nemusíte všechny materiály tvořit úplně vždycky sami. Podobně tedy jsem našla podobně tady na Bingo, tady tuto předlohu, to už je taky trošku trochu složitější. Takže, ale funguje to stejně, kromě tady toho základního rastru dostanou žáci ve skupince nebo v celé té třídě, pokud jich není mnoho, kartičky, které ukážu teď. A ty zase jsou postupně, takže si to rozstříhají a žák, který má roli učitele nebo učitel sám, tak řekne im Sommer nach Italien fahren, a žák, který si myslí, že se mu to slovíčko hodí do té věty, tak zvedne ruku a řekne ich habe vor im Sommer nach Italien zu fahren. Musí tady samozřejmě říct tu větu správně, potom má Bingo, nebo tady má, může škrtnout a hraje se dál. Takže vidíte takovou docela trošku složitější variantu, ale přijde mi jako dobrý nápad, třeba pro vedlejší věty a tak dále. A zase není to nic, co bych tedy vymýšlela, ale jenom jsem prošla některé webové stránky. Učebnice IDEEN je méně známá, moc se nepoužívá, ale ono není moc důležité, jaká ta učebnice je. Ty slovíčka se hodně opakují, hlavně na té úrovni A1 a A2 je ta slovní zásoba poměrně omezená, takže ať vezmete jakoukoliv učebnici, tak se dostanete na slovní zásobu, kterou potřebujete. Já moc ráda používám takzvané Wechselspiele nebo Partnerspiele. To vypadá tak, že každý z dvojice dostane kartičku, ve které má nějaké informace. A partner A má jiné informace než partner B a ty si musí navzájem vyměnit. Zadání je jasné, Marianne má narozeniny, kdo jí daruje co. Ptejí se partnerky nebo partnera po informacích, na informace, které ti chybí, a pak je tady návod, nebo ty zvané Redemittel, jak se má ptát, to znamená třeba was schenkt Marianne ihr. Takže tady vidíme partnera A, ten Marianne, tady ten partner ví, že Mariana dostane od tety květiny, ale neví, co dostane od Kláry. A tuto informaci má partner B, který ví, že Klára dostane CD a Mariane, tedy B zase neví, co jí dá teta. Takže tím, že spolu si vymění informace, je to taková určitá forma hraní role, kde mají ale ta hra je velmi omezená, v podstatě je jenom vždycky správné jedno řešení, takže není to hra v tom pravém slova smyslu, ale je to taková trošku průprava na to, abychom potom mohli přejít k tomu hraní rolí, které už po nás chce volné mluvení a větší slovní zásobu k danému tématu. Podobně tady vidíte z učebnice se z nakladatelství Klet, zase podobně tedy, jak se jmenuje tatínek od Anny, a B to ví, ale zase neví, jak se jmenuje maminka od Anny. Mluvila jsem o nakladatelstvích. Nakladatelství Cornelson, jak jsem říkala, méně známější, ale má taky moc pěkné materiály jako doplňkové, třeba se k blížícímu se tématu nebo k blížícímu se svátkům Velikonoc najdete na jejich webových stránkách materiály k tomuto svátku, hotový materiál pro jednu hodinu, tak třeba vás z toho taky něco zaujme, třeba různé zvyklosti, pardon, to není správný výraz, zvyky, nebo jak barvit a podobně. Jedna moje další oblíbená hra je takzvaná autogram, jak, nebo tady hadání autogramu.
zase velice jednoduchý rastr. Zadání se může opakovat, samozřejmě můžete to mít i v češtině. Úkolem, každý žák nebo každý účastník dostane tady tento pracovní lísteček a má zjistit, kdo v skupině, která tady hraje nějak třeba na hudební nástroj, kdo dělá rád sport, kdo má rád mysli a tak dále. A takže všichni chodí po místnosti s tou kartičkou a s propiskou v ruce a ptají se těch ostatních. Když zjistí, kdo hraje na nějaký hudební nástroj, tak ten dotyčný se tam podepíše. A pak hledají dál. Mělo by se tam připomenout ještě pravidlo, že se musí vždycky zeptat každé osoby jedno dál, i když se k ní potom může vrátit. Končí někdy tak, že stojí dvojice a ptají se navzájem, ale tím tomu trošku předejdeme. Vidím, že tady mám ještě překlepy, ale nevadí, já myslím, že to je celkem pochopitelné. Takže zase můžeme to hrát jako bingo, kdo nejdříve má tři vedle sebe vodorovně, svisle nebo diagonálně, tak vyhrál, nebo hledáme, kdo získá nejvíce informací a pak společně v plénu si zhrneme, kdo tedy, kdo získá nejvíc informací a co víme o některých osobách. Dole zase je návod, jak používat ty dané pojmy nebo jak tvořit věty. Záleží tedy, můžeme trochu diferencovat, pokud si myslíme, že žáci jsou šikovní, že to je pro ně zbytečné, tak to tam nemusíme dávat, nebo to dáme jenom vybraným. K tomu, abychom mohli žáky přivést k tomu, aby víc mluvili, tak můžete použít i tento partnerspiel, který spočívá v tom, že tvoříme dvojice, a každý žák, který dostane tady tento pracovní list a dělá rozhovor s partnerem nebo s partnerkou a tvoří věty. Zase můžeme tam dát buď tak tyto hesla, jak mám já jenom, znamená jméno nebo přezdívka, místo a tak dále. Můžeme ale také vytvořit celé věty, pokud máme úplné začátečníky, anebo to můžeme různě zkombinovat. A tady ten žák, který se ptá, tak si to zapíše odpovědi a jeho úkolem ale potom je představit toho žáka. Takže nebude mluvit o sobě, ale bude mluvit o tom, co ten partner mu sdělil, co se tedy od něho dozvěděl. Je to taková malá průprava zase na hraní roli. Je to takový small talk, takové nezávazné mluvení na dané téma. Já jsem použila takové seznamovací tady v této aktivitě, ale můžete to zase vztáhnout na dané téma, které zrovna probíráte, třeba co rádi jíte, nebo co rádi žáci, co mají rádi za sport a podobně. Takže to témata vidíte zase velice jednoduché a zase jsem to samozřejmě někde převzala, zjednodušila jsem si to trošku, ale je to určitě zase z nějakých pracovních listů s nakladatelstvím. Tak se postupně dostáváme k tomu hraní rolí, což by byl asi takový už ten vyšší stupeň těch her, který už od žáků vyžaduje určitou slovní zásobu a právě ty readymetl, ty slovní spojení a obraty. Ale to je vlastně naším cílem v tom německém jazyce. A těmi hrami, které jsme si předtím představili, tak jsme si žáky tak trošku připravili právě na to hraní roli. Důležité u tohoto hraní roli je, že nebudeme žáky nějak moc opravovat, co se týká gramatických chyb, ale je důležité, aby opravdu co nejvíce mluvili a aby splnili ten úkol. To znamená, v tomto případě tedy mají žáci se ptát na věci, které někde se našly
třeba na nádraží, ve Fundbüro a mají tedy tomu použít danou slovní zásobu. Takže zase jednoduchá průprava, nehledají jenom něco, prostě si vylosují nějakou kartičku a tu věc tady mají hledat. Podrobný návod tady k těmto hrám najdete vždycky na tom pracovním listu. Ty pracovní listy vypadají tak, že na začátku je tedy, to ukážu ještě jednou, tady tento úvod s podrobným popisem, co k tomu potřebujete, jak dlouho to trvá, pro kolik je to žáků a tak dále. A potom tedy ty jednotlivé kartičky, které si vytisknete, vystřihnete, eventuálně zalaminujete, abyste je nezničili, abyste je mohli používat víckrát. Já jsem teď měla seminář v Olomouci a tam jedna bývalá studentka říkala, no, já ty vaše kartičky taky tak ráda používám, ale jaký v tom máte systém? Tak musím říct, že tady mám systém takových krabic, kde to mám, se to snažím teda mít seřazené v průhledných foliích, ale někdy je opravdu rychlejší si to znovu vytvořit, než to hledat. Ale tím, jak se to zafolijuje, tak to docela drží a žáci to nezničí a může to používat opakovaně. Takže možná máte někdo vy nějaký lepší systém, ale taková, vlastně když mluvím o krabici, tak je to spíš taková kartotek, až to dokážete představit, ta podlouhlá krabice, ve které jsou takto prostě srazené ty svisle, ty jednotlivé obálky s tím materiály. Zpustila jsem všechno možné, pořadače a podobně, a tohle je takové asi nejrychlejší. Tak a teď postupně dostávám k tomu, co jsem vám slíbila na začátku, a sice exit game, to znamená taková úniková hra. Je to věc neúplně nová. Když se zeptáte žáků nebo dětí svých, tak určitě budou vědět, co to je. Cílem té hry tedy je získat nějakou informaci a dostat se, dejme tomu, k pokladu. A to je právě ta gamification, to znamená ty elementy hry převzaté z počítačových her, co tady objevují v hře ve výuce německého jazyka. My, když jsme to začali sestavovat, tak jsme mysleli teda původně na začátečníky, ale úplně začátečníky. Nakonec jsme tady dali jazykovou úroveň A2 B1. Ale to je možná dáno tím zadáním. Když byste tu hru dělali třeba to zadání v češtině nebo některé úkoly zkombinovali, tak si myslím, že by to mohli opravdu hrát i začátečníci, protože my jsme žákům povolili používat jakékoliv pomůcky, to znamená i překladače. Já myslím, že jako ne, že by se němčina měla omezit na používání překladačů, ale nám šlo o to, aby ti žáci se naučili si nějak poradit v dané situaci. A pokud to tady bude mocí překladače třeba, nebo cokoliv, čehokoliv jiného, tak to není na škodu. Vždycky ty hry se dělají na nějaké téma, buď nějaké třeba historické postavy, nebo avataři a podobně, kteří musí překonat nějaké překážky. Autorka toho nápadu, kolegyně z Jazykového centra pro lingva, které máme při Slezské univerzitě, paní Eva Čechová, vybrala téma Goethe. Protože jsme si říkali, že to pěkně spojíme, takové ty reálie a němčinu dohromady. Takže tady na obrázku vidíte ten základní lísteček, do kterého si žáci píší odpovědi, to znamená ty kódy z jednotlivých stanovišť. Takže vidíte, že bylo vytvořených 6 stanovišť. Žáci dostali i jednu kartičku SOS, každý, a měli možnost každý tedy jednou ji použít a požádat o radu. Samozřejmě rada neznamená, že jim řekneme řešení, ale můžeme nějakým způsobem navést. Vytvořili jsme skupinky po 4 ideálně, náhodným způsobem. K tomu tedy se bylo použito takové pucle z obalů knih od Goethe s QR kódem. Takže když se ta skupinka sešla,
tak pomocí QR kódu si nahrála úvod té hry, kdy jim bylo vysvětleno, co tedy je cílem té hry, co mají dělat, co je povoleno a co je zakázáno. Já se omlouvám, ale jsem hrozně nachlazená, takže se musím nadechnout. Takže máme vytvořené skupinky a žáci můžou jít, nebo účastníci mohou jít na první stanoviště, což je kvíz. My jsme si řekli, že nechceme, aby ti žáci jenom pracovali s nějakou aplikací nebo s mobilem, že bychom to chtěli zkombinovat. Takže tady tenhle ten kvíz je o německy mluvících zemích. Vypadá takto. To znamená, že máte řešit, teď jsem to udělala nešikovně, ale snad to prominete. Takže třeba značka CH je Deutschland, pak napíšete do řešení písmeno N, nebo Švýcarsko písmeno S. A řešení je tedy Schweiz. Takže máme písmenko S. A tímto způsobem jsme tedy vznikne jedno slovo, to znamená řešením je jedno slovo. Někdy vidíte, že tam je pomlčka, to znamená, že tam nebude žádné písmenko a řešením je tedy číslovka 7. No ale to není všechno. Tato sedmička se tedy má pak násobit čtverkou, podělit dvojkou a odečíst osmička. Vidíte dole řešení a první číslo tedy je 6. Druhá část druhé stanoviště jsou města. Tak já vám nechám chvilku a teď vás poprosím, jestli někdo napíše do chatu. Ale výborně, Hamburg, Mühlhausen, Augsburg, Darmstadt, výborně. Žáci samozřejmě, těm to trvalo trochu díl než vám, jste skvělí, ale trošku fantazie a zvládli to. A to je jenom první krok tohoto úkolu. V druhém kroku řešením jsou Augsburg, Mühlhausen, Hamburg a Darmstadt. A pak řešením je ale číslovka 1 a to proto, že v druhém kroku měly tyto města pospojovat a když je na mapě tedy Německa a když je pospojovali, tak vidíte, že jim tady vznikla takováto jednička. Takže druhé číslo pro toho tajného kódu je číslo 1. Další úkol je webquest, neboli tedy hledání na hledání v Google, nebo tak googlování, hledání na webu a mají tedy zjistit, jaké muzeum se nachází v jednom německy mluvícím zemí, kdo ho, že ten park navrhl architekt a tak dále. Prostě dostávají dost informací. Má to něco společného i s manželkou Johna Lennona. A když se pak podíváte na ten obrázek, tak to je to, vlastně to řešení. To je jedno z uměleckých děl, tedy v tomto muzeum v přírodě. A další tedy číslo je číslo 3, protože kříže jsou 3. Tak a čtvrté stanoviště je tedy audio quiz. My jsme proužili jednu nahrávku, to jsme trošku ostříhali právě z jedné z webové stránky a žáci tady naskenovali tento QR kód a pustili si krátké video, kde se dozvěděli, jak se vlastně nejdřív si to poslechli a potom tam byly jednoduché otázky, tyto otázky tedy v obrysku a tak dále. A když to tedy prošli celé, tak získali kód číslo 4 a to je číslo 8. Tady máte i link na ten kvíz, kdybyste si to chtěli pustit, je to tady na webu. No a další online aktivita je procházka muzeem. Zase pomocí toho QR kódu se žáci dostanou do muzea, ve kterém navštíví jednotlivé oddělení, tam oddělení věnované Německu, jedno Rakousku a tak dále a zjistí, jaké, jde tedy o známé vynálezy
No, známe. My známe a netušíme tady, kdo je vynalezl. Třeba zubní pastu v tubě. A potom mají správně se řadit časy nebo data těchto vynálezů a potom jim vznikne tedy další kód. Jsou to tedy, kdyby vás to zajímalo, tak zubní pasta byla, v tubě byla, je z roku 1887, bonbonky Haribo 22 a dneska to je z roku 38. Tady bylo třeba zapojit do té fantazie a tady se vám to asi nepodaří vyluštit, protože otázky tady na tom skenu jsou malé, ale naše kolegyně, která je moc šikovná grafička, se snažila tady tyto hezké myšičky doplnit o symboly dané země, takže na začátku jako první vidíte možná tulipány, potom tady máme pizzu, potom Angličana, Francouze, ten na lyžích, který má pod Paříží, Mozart, Kugel, takže Rakušan a tak dále, jo. Je tam Slovensko a tak dále. Tady je řešení těch jednotlivých vlajek. Těch vlajek je víc než těch postaviček, takže některé nejsou správně, ale řešením tady je číslo, kdy se nám protlo nejvíc čar a to je číslovka 2. Takže, jak vidíte, i při té tvorbě to chce fantazii, ale ta skupina, která vyřešila nejdříve ten kód, to znamená získala to šestimístné číslo, tak dostala tímto číslem dostala kód k otevření kryptexu, v kterém byl klíček k pokladně a v tom pokladu tedy té pokladně byl, kromě nějakých drobností, tam byla báseň od Goethe, nebo její část, takže taková symbolická odměna byla ta báseň, ale to, že to žáci prostě vyřešili, tak to je asi ta největší odměna. Já jsem slíbila, že vám to budu nejenom představovat, ale že vám to dám i k dispozici, takže naše kolegyně, která ještě dneska večer vám dá tu únikovku na naše webové stránky, najdete taky zase na ně odkaz na konci té prezentace. My jako Prolingva, tedy to jazykové centrum při Slezské univerzitě, jsme ji vytvořili jako motivační akci pro školy, takže najdete ji tady pod touto cihličkou a vzniklo to v rámci podpoře ministerstva školství projektu pro německou menšinu, takže je to zdarma, můžete použít, ale je to asi lepší použít takovou inspiraci. Zase bych se vůbec nebála zapojit do toho žáky, protože s tím budou mít asi větší zkušenosti než vy a je to práce časově náročná, ale stojí to za to. Nemyslím, to naštěstí potom mohli použít několikrát. Asi to dělat pro jednu skupinku, by to se to nevyplatilo časově. Ten vklad toho času a práce je do toho velký, ale stojí to za to. Ale já vám samozřejmě ukážu ještě stránky, kde najdete i hotové jiné materiály. Na těch webových stránkách našich najdete i, tady vidíte Prolingva DOIX Kinderklub, materiály, které vznikly taky v rámci tohoto projektu a jsou tam materiály, které můžete použít pro práci s menšími dětmi. Jsou tam různé předlohy kopírovací, pokud máte děti, vidíte sami, že to jsou děti tak od 5 do 8 let, tak můžete použít anebo se aspoň inspirovat. Tady jsou ukázky některých věcí, které jsme vymysleli nebo vytvořili z papírové krabice, takový automat na ovoce a zeleninu. To děti hrozně moc bavilo, že vlastně za tu krabici si stoupne žák a vlastně obsluhujete, jako kdyby jet tím automatem a žák přijde nakupující přijde dopředu a musí zmáčknout správný obrázek, říct, co to je a hodit nějakou papírovou mincu dovnitř a
ten žák vzadu mu podá to, co si přál. Takže je tam i v těch materiálech i podrobný popis těchto aktivit. Tady při hledání tady jsem našla třeba hodně materiálů už hotových těch exitových neboli unikových her. Tady sice vidíte i nějakou částku, ale mně se podařilo tady úplně bez problému stáhnout tady vzorovou stránku Mustazajte a pod ní byla schovaná taky pěkná aktivita, založená právě na tom principu, že sbíráte ty kódy a je to téma pohádky. Takže zase, myslím si, že je to dobrá inspirace, jak to, možná se to nedá použít tak, jak to je, protože to je učeno pro děti, kteří mají němčinu jako rodný jazyk, takže ať se vás neplete ta třída 5 a 6, ale říkám, jako inspirace to není špatné a tady jsou nějaké zase ukázky, jaké jsou ty pracovní listy k tomu a případně nějaké další pomůcky. Tak. Tak a dostali jsme se na konci mé prezentace. Tady jsou tady všechny ty odkazy na stránky, které jsem vám dneska představila. A krásně jsem se vešla do času a teď je tady čas na vaše dotazy. Pořádáme stále dny s němčinou. Děkuji za dotaz. Pořádáme, ano. Měli jsme zrovna minulý týden přednášku pana profesora Wolfa, což je náš kolega z Partnerské univerzity, takže snažíme se ji používat, tedy dělat každoročně a děláme také stále motivační hodiny pro žáky na základních školách, kdy u nás v regionu, tedy Opavském, chodíme se studenty do škol a cílem je ukázat žákům, kteří se rozhodují pro druhý cizí jazyk, že ta němčina není tak strašná, jak se o ní říká, že už hodně umí. Takže zase máte tam tu webovou stránku, pokud jste někde poblíž. Petra Bránková o ní moc neříká, ale asi jste někdo z okolí, tak budu ráda za dotaz. Která hra se vám nejvíce osvědčila ve výuce? Jako nejvíc asi fakt opravdu používám to bingo a bingo a partnerské hry, protože to je rychlé a ono ani není moc dobré používat pokaždé nějakou jinou hru. Je dobré, když hlavně pro ty slabší žáky, kterým to trochu díl trvá, než pochopí některé hry, používat různé obměny té dané hry. Jo? To znamená třeba to bingo prostě na různý způsob. Ještě se mi nestalo, že by někdo řekl, už zase jako bingo. Jo? To se mi fakt ještě nestalo. A moc teda mám ráda ty různé partnerské hry. Je jich opravdu na straně těch nakladatelství Huber, Klett a Cornelsen velké množství, jakých neuvěřitelné množství témat, které jsem si i sama vytvořila třeba k Vánocům, jako kdo daruje co komu, tak nedá se to asi říct úplně jednoznačně. Typ na učení se první čtvrtá třída. No, Fraus už bohužel nové věci nevydává. Start mit Max byl výborný za použití těch, teda za toho původního autorského týmu. My teď s těmi malými dětmi pracujeme s učnicí Jana und Dino od nakladatelství Huber a moc se nám to líbí, takže můžu doporučit. Je to takový jako kdyby komiks, je u toho spoustu materiálu, audio nahrávek, dětem se to moc líbí. My tam v tom našem kroužku máme tady předškoláky, někteří ale už taky trošku umí písmenka, ale moc ten opravdu to stojí na tom audio reálním tréninku, že žáci mají nejdřív, ty malé děti mají nejdřív poslouchat a učí se napodobováním, učí se nejdřív rozumět a až potom mluví. Tak, 6. až 9. třída. Myslím si, že ještě nic lepšího než Beste Freunde zatím není a co na tom strašně oceňuji, jsou audionahrávky k jednotlivým lekcím, protože si myslím opravdu, že i v tomto věku ten poslech je klíčový a teď teda vychází nově Beste Freunde Plus, které má skvělé klipy, které vysvětlují slovní zásobu a gramatiku. To, že to má interaktivní podporu, to už je
prostě asi už nutné, ty nové generace už bez toho nevycházejí.